Rychle ještě hodnocení, 21. Čekáme na hodnocení celkové a je to tady dole 17 metrů. Tomáši, daleko. O, obdivuhodný. Daleko, zapichovací led přímo po čumáku do Vltavy, 17 metrů, show 32 a kreativita plných 34 bodů. A my jsme další mančat. 22, to je výzva, vesmírná stanice Apollo, název letounu Apollo. Polo, všechno je s dvojitým L, se zdvojeným L. A město, znáte město Třebářov? Předpokládám, že málo kdo z vás zná město Třebářov. Já už ho znám, Třebářov, vidím, že tam jsou neohrožení, mladí a zkušení piloti. Hoši, jste připraveni? Jsou to tři staří, v uvozovkách kamarádi z vesnice. Máme rádi adrenalin jak ve vzduchu, tak na zemi. V Třebářově na návsi se teď rozářila plazmová televize obrovská. Zdravíme do Třebářova, vaši reprezentanti jsou připraveni hájit do poslední kapky krve a do poslední kilokalorie Třebářov. Tak já poprosím, aby nám kapitán nastoupil nahoru, protože pódiová show se odpichuje od toho, že kapitán je v kokpitu. A, tak to je novum. Ano, heliovum novum. Kapitán nám stoupá, Jiří Potůček alias Koky mává naposled svým příznivcům, svým fanouškům, usedá. Jak usedl, dáme asi pryč žebřík, dáme ho pryč nebo ne? Dáme ho pryč a odstartuje nám pódiová show. Položíme ještě žebřík na zem a v tuto chvíli startujeme show. Třebářov je na nohou, Třebářovští, můžeme? Pojďme na to, startuj show. Podívejte, kam až doletěl pilot Třebářovského stroje. Fantastické šuky. Pokud jsou to Američané, myslím, že teď závist je to, co jim kalí náladu.